sám na vlastní triko, tak naprosto nic proti tomu nemáme a může to být i pro někoho příjemnější, protože to je samozřejmě, chodit sám je lepší, než chodit i v tom 25 nebo kolika členém davu. Nicméně, kdo by měl zájem, tak můžeme společně podniknout vycházku jednak na vyhlídku nad klenotnicí, nad pokladnicí, což ovšem je přístupné z úplně jiné strany než ta pokladnice samotná. Se dá vylíst asi 150 výškových metrů na takovou skalku nad pokladnicí, odkud je na ní asi nejhezčí výhled. A za druhé, to bychom když tak podnikli v podvečer, až vlastně cestou zpátky, bychom se mohli vydat přes obětiště celý Place of Sacrifice, což je zase z druhé strany údolí, se zase podobně vyleze na nějaký 150 na Petru. Pokud vám tam výčtu a pokud to máte trošku naštudované, pokud vám tam chybí Monastir Andeir, tak se nebojte, protože to bude následovat ve čtvrtek. Ve čtvrtek bude možnost, nikoli povinnost, vykonat túru zhruba 12-kilometrovou z Malé Petry, čili z lokality Advaida, do Petry samotné. Je to ovšem 12 kilometrů skalnatým kopcovatým terénem, prostě je to sice ne nějak úplně přehnaně dlouhá, ale je to horská túra počasí, které čeliší 2 kilometrů, takže nemůžeme vědět. Každý by si to měl zvážit, jo, jestli, aby pro něj 12 km terénem horským nebylo trápení. Pokud by bylo, je varianta svést se autobusem doma.